I když exekuční úřad Tomáše Řepkovi kvůli 100 tisícovému dluhu na alimentech na dceru Veroniku zabavil luxusní terénní vůz a několik osobních předmětů, těžkou hlavu si z toho nedělá. Naopak to bere jako trest pro marnotratnou a nevděčnou dceru. Udělal jsem to opravdu záměrně, protože není, opravdu není možné, aby, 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 19 letá holka se chovala ke mně, jak se chová a, a všechno brala automaticky, protože ono opravdu to není o tom, že půjde jenom brát, ale taky ten člověk by měl něco dát. A chtěl jsem si svým způsobem v zubkách vydupat takovou tu, tu, slušnost. Když Tomáš opustil manželku Renátu, obě děti se s ním přestali stýkat. Naposledy jsem vlastně s ním mluvil, když tady přišla s, s Čičmundem pro, pro, peníze. A to je dlouho? Já nevím, možná možná měsíc, dva. Že ona si prostě sem přijela jenom pro peníze. No, ano, ona to má hozený prostě jenom na peníze. A s Tomasem se výdáš? S Tomasem se nevídám. Čičmunda je řepková přezdívka pro současného partnera jeho ex-manželky Renáty. Komunikuješ se svou bývalou ženou? Neko tam není o čem komunikovat. Tomáš Řipka v sobě horkou krev nezapře. Naopak, když jde do tvého, tak ho to teprve začíná bavit. Markéta Rajnišová, Blesk TV.